Ten Hradec, už jsme se o tom spolu bavili trošku, je to hodně důležitý zápas, asi se kluci toho taky vědomí, že jo? Tak, je to jeden ze 16 zápasů, ale v dané konstelaci, v situaci, v jaký jsme my a Hradec, je hodně důležitý. Jakýkoliv bodový zisk bude dobrý pro se naladění na ten závěr té podzimní části. My jsme s nimi ve druhé lize tam prohráli 3-2, doma jsme si hráli 1-1, takže jsme zrovna moc výsledky neměli a hlavně ten první zápas, tam jsme v poločase dokonce prohrávali 3-0. No, slyšel jsem, bavil jsem se o tom s hráčem i s Martinem Ozábalem, ten první poločas nějaký se hrál hodně ze zadu a dostali se 3 góly, pak se to odevřelo a možná bylo i blízko k remíze, ale já spíš hodnotím si ten zápas tady. To bylo asi třetí jarní kolo, jako to nebyl vůbec jednoduchý zápas pro nás a prohrávali jsme. Vím, že Hradec tam pak měl minimálně 2 takové breakové situace, kdy nedal, kdy při nás stálo trošku štěstí, tam to snad tomu hráči skočilo na nějaký drna překo bránu. Ale pak druhý poločas po vystřídání jsme zamkli a měli jsme tlak, dali jsme gól a byli jsme blízko vítězství, ale vím, že svoji sílu mají a že kvalitu mají. Jak třeba vidíte, oni udělali zatím 6 bodů, taky asi měli větší představy, ale nemají špatný mužstvo, ne? Tak já je viděl, ale já je viděl 2x v Praze, pak máme nějaký dívka, takže si myslím, že jsem je sledoval docela bedlivě, ale když to rozdělím na půlku toho podzimu, tak odevzdávali dobrý výkony, ale moc nebodovali. Jo? A teď si myslím, že jsou tak byli v taky nějaký herní krizi, prostě hovoří to za vše. Mají 6 bodů, střelili 4 góly, my na tom nejsme o moc líp, máme 8 bodů, střelili jsme 7 gólů, takže je vidět, že rozdíl mezi první a druhou ligou je a že prostě nám to oběma trošku trvá, než se s tím seznámíme, s tou první ligou. Nebudeme asi tí prozrazovat nějaký tady z naší kuchyně, ale vím, že nějaký potíže ty svalový a různý s tou sestavou jsou, že jo? Tak máme nějaký problémy, jsou v péči lékařů, masérů a fyzioterapeutů, takže uvidíme, budeme to skládat sestavu na poslední chvíli. A já věřím, že některý z těch hráčů, který mají ty problémy, že se dostanou do základu, takže... Ale to je fotbal, to je sport, tak dostanou příležitost další hráči a prostě musíme si s tím poradit. Pojede, ať třeba nezačneme od začátku, ale už třeba Jirka Kladrubský, který v pondělí teda hrál by tak Jirka už byl v nominaci minulý zápas, během repre pauzy se hrál 2 zápasy, nebo jeden zápas ze juniorku. To samé ale na druhé straně u Hradce hráč Vaniček, který 5 měsíců má rodil a teďka čtu, že už hrál 2 zápasy ze juniorku, takže je možný, že se oba 2 hráči objeví, jestli v základu, nebo určitě budou na lavici, takže musím po této stránce, je to 50-50. A u Jirky, jo, každým dnem dělá pokroky, trénuje naplno, vyzkoušel si to se Spartou poločas, určitě bude v nominaci a jestli bude v základu, to na to máme ještě 2 dny. Posledně jsme hovořili o tom, že kluci měli nějakou pokutu, která byla odvislá od těch dalších zápasů. Na Bohemce jsme to nesmazali. Teď třeba, kdyby uspěli, je možnost, že by teda umazali něco z té pokuty nebo nějakou motivaci teda takhle, jako pro ně. Tak ty pokuty ke sportu patří, buď jsou pokuty nebo přeřazení nebo vyhození trenéra a tak dále. Takže není to nová věc, prostě stalo se, nám se nelíbil prostě zápas Příbramí, ten prostě nám nevyšel, já řeknu 7-8 hráčů a to jsme důkladně si rozebrali, takže to něco za něco, takže vždycky se dá o všem jednat, ale musí se předvíst kvalitní výkon, to je základ a k tomu samozřejmě musí být i výsledek, takže pokud by se v Hradci udělal dobrý výsledek, dá se mluvit o všem, ale nepředbíhejme, ani hráči na to prostě nesmí myslet, musí se soustředit na svůj výkon a na týmový výkon a pak samozřejmě je to otázka toho výsledku a tyhle věci se řeší potom. Pro ně by mělo být motivací stejně to, že potřebujeme tam bodovat, nejsou si to vědomí. Pro nás je samozřejmě důležitý, tu ligu chceme zachránit, je to zápas o 6 bodů, dá se říct, zvládli jsme utkání výsledkové v Jihlavě, kde jsme byli v podobné situaci, tak proč bychom ji nemohli zvládnout v Hradci, ale prostě je to poctivý zodpovědný výkon všech 11 hráčů, kteří jsou na hřišti a ne jenom 3-4, kteří servou bojují a 6 lidí to řekněme podle průběhu utkání, že třeba se nebude dařit nebo budeme prohrávat, že to vzdají, ne, tak to nesmí přijít. Měli jsme na to 14 dní, aby jsme to mužstvo připravili, tak já věřím, že připravení jsme dobře a teď už to ty hráči musí odevzdat na tom hřišti.
Výborně, díky.